Taky na tebe všude vyskakuje tajemné zaříkadlo Sebaceous filaments? No, vlastně je to docela jednoduché. Jedná se o mazové zátky a to, co máš s největší pravděpodobností na nose, jsou právě ony a ne černé tečky. Mazové zátky jsou přirozená součást naší pokožky. Jsou to tenké válečky mazu ve vlasových folikulech, nejčastěji viditelné na nose, bradě nebo čele. Tvoří se pořád a nejsou známkou špíny nebo ucpaných pórů. Na rozdíl od černých teček nejsou tvrdé, nejsou zanícené a nejsou úplně vymačkávací. Nemají černou čepičku. Proč je tedy všichni chceme odstranit? Protože jsou vidět. Ale pravda je, že se budou vždy vracet. Jsou to prostě struktury, které pomáhají pokožce regulovat maz. A co s tím? Nepřehánějte to s čištěním, pomáhá hlavně pravidelný peeling a hlavně akceptujte, že nejsou problém, ale součást vaší pokožky. Takže příště, až se podíváš do zrcadla a uvidíš černé tečky, zeptej se sama sebe, jestli to nejsou spíš mazové zátky. A dej mi vědět do komentáře, jestli tě to překvapilo a ulož si tenhle příspěvek, ať víš,